Víš, jak vypadáš teďka? Znáš Cravena, ten nový film? Craven? Přesně ten Craven. Díky. No, teďka se nám rozpočilo, ale během 2 minut to podle mě bude pryč. Takže jak Mára doběhne. Mára doběhne pro dešníky. Chtěl ráno běhat, nezaběhal si, To tak je doběhneš. jenom jako fakt jenom She také a big girl. light. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing. Děj, co hledá ten štros? Nevím, co hledá. Bro, you okay? Možná snídaní? Já si myslím, že štros je spíš slanomořský pták. A tam je Montebaldo. Tam budeme stát. Tomorrow. When you dance down. No, to je krásná cestička, to se mi líbí. Consentito, biciclete, condete, a mano. A Mano, A mano. prosím o překlad. Že nakonec zde můžete jezdit, ale jenom rychlostí na 30 km/h. Dobrý. Ale někde tady jsou to, že si můžeš počít loď a nepotřebuješ nic na to. Stačí, když jim zaplatíš. Tady máš rent boat. Tak na to nemůže být nic těžko, ne? Oni tady mají taky ty zmrzliny v těch citronech. Ty podle mě teď zmrzlinu v citronu. Je to možná. Ty jak seš zmrzlina, tak Tak já Ne, zbystřím. super. Je to to je? tak, já zbystřím. Kde to je? Hej. Jdete? Teď máte i nohy? Tu zmrzku v tom citronu musím najít. Ten citron je mi úplně ukradený, ale chci tu zmrzku. A tady jsou ty obchody s těma citronama, tady je úplně všechno a tam to úplně voní po citronu. Oh yeah. Candy. Já si říkám, Matiko, já jsem podle mě viděl týpka, který měl zmrzlinu v citronu. Jo, oni to mají. Je? Aha, to je slupce citronové. No, přesně, to hledám. Tady to má ty pečení. Oh yeah. Už to cítím, už se přibližujem. Mám mluvit? Asi jo. A budeš platit? Jo. Jak se jí to líbí? Hi, can we get two, please?
Dali jsme si zmrzku v citronu. Nečekaně citronová. A mega dobrá. La mia vita ti darò. Sembra un sogno rivederti, accarezzarti. Le tue mani. Mega fresh, ale. Jo. Takže mega Jeste. osvěží. Dovolím si s tebou souhlasit. Děkuju. My jsme jak ti. Hello. My jsme jak Red Bull. Musíš tam dát, jak si čím měli tak z vrchu, víš, ne? Dolcemente ti dirò che a me prima, più di prima, t'amerò. Jestli v tom logu nebude, tak tě zažaluju. A po cestě bych se zastavil někam do Mekáče na McFlurry. A potom do obchodu koupit Krabice na Twix nohu. zmrzlinu. Konečně bych je vyzkoušel. Jak konečně bys je vyzkoušel. Co předtím k ním nedostal. Jak já jsem ještě nikde měl. Super, Sal. Nic moc, že? Che a me prima, più di prima, t'amerò. Per la vita, la mia vita ti darò. Vystárie. Fascinující. A ty olandry. Magnolky. Orchideje. Jaké ty magnolky? Ach, ty orchideje. No, magnolky. Ježiš, to je hezké. Oh já. Tak, Jak ty jawline. co mi řekneš? Je to nádherné. Líbí se mi to. Líbí se mi tematika citronu. Měli jsme limonádu, ta byla vynikající, já miluji citrony. Měli jsme spritz, Měli jsme limoncello spritz, taky výborné. jsem trochu najebán, abych pravdu řekl. Nevím, jestli dojdu tady z toho kopečka dolů. Jakože to zdraví. Možná se skutálím. Ale nádhera prostě, no, jakože... líbí se Look mi. at this view. Oh yeah. Je to pěkné. Děkuji, že jsi do tohoto vlogu vnesl takovou duchaplnou myšlenku. Oh yeah. Ve vlogu z Rakovského GP je to, že my jsme tam chytli, jak ti kluci před náma se snažili prostě plácnout se a nešli jim tam, že my jsme to dali na první pokus. Ne, asi. Ale víš co? Musíš pustit za hudbu to do vlogu tady dát? To pouštěli týpci to V Rakousku. Jak jsme šli zpátky na parkoviště, jak tam hráli. Furt dokola. Okay. tak to si vzpomínám. To si vzpomínám. Ale to fakt dobré. Fakt je to banger. Je to hrozně chytlavé. To po cestě do ryby pustím. No, it's like a vino. Kid, you good looking, but you don't know what. To nevypadá dobře, tam ty mráčky. Když to tak jde, tak to zase tak špatně nevypadá. To nevypadá dobře. Já si dám mikrák raději na tohle. No, co ty říkáš? Já si říkám, že skvělá volba. Dobrý, díky. Dobrá práce. Díky. Tak, dámy a pánové, tohle je Riva del Garda. Co nám řekneš, Blažko? O tomto městečku nevím vůbec nic. To je ten S. Oliver. Co to je? A to s oblečením. Neznám. Přitvař, jak kdyby to bylo jasné. No to je jasné. Neznám S. Oliver. A tak, bro? Bra. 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 What the hell?
Steven, what you doing? Prego cammello, buffo fardello. Ty krakes. Začal bych na gin tonic. Začíná mít, že strach. Mám strach, Zní bojím to. se. Schováme se pod tenhle velký strom. To je velice bezpečné. Moudro dne. Když je bouřka, schovejte se pod velký strom. Lidi, nemusíte se bát, jdeme se schovat pod velký strom. Vidíme se že za pár minut. Moby Dick. Dick. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Co jak to teď řekne? Co mi ty k tomu řekneš? Co mi ty k tomu řekneš? To natočíš na 0,5, ne? Jo. Jo. Yep. Don't need nobody, just need your body. Show me love so Mára se dává stoličko. Pohoda. need your body. A dobré vlasy? Máš skvělé vlasy, bratře. Oh yeah. Co jdeš dělat, bratře? Lítat. Tak to bude spectacular view. Trošku fouká, to nevadí. Někdy prostě není perfektní počasí. Vrtulky. Všechny. Dobrý. Jo, to je trošku odřený, nevadí. To je trošku mokrý. A ti dám tašku. Okay. Ať si užitečný. To já jsem vždycky. Mhm. A dej mi do ruky, já to udělám takhle, taky záběr udělám. Dobré. Čo, to? Co na to říkáš? Jsi spokojen s mými nahrávacími schopnostmi? No, je výborné. Ještě se naučit stříhat a ušetříš mi práci A a... můžeš to všechno dělat já. No právě. A ty to už si založil svůj YouTube kanál, že? Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. I feel lost. Lost? What do you mean? Třepe se mi prstík. Vidím, že se blížím ke skále, takzvaně.